Ahoj, jednak bych chtěla moc poděkovat našemu fanouškovi Standovi, který finančně podpořil projekt a já jsem mohla bezstarostně natočit několik rozhovorů. Nevím, kdo jsi, Stando, ale moc děkuju, přišlo to úplně v tu nejvhodnější chvíli. Netočím rozhovory doma v bunkru nebo v garáži, protože chci, aby to nějak vypadalo, aby to bylo dobrý i po formální stránce, protože přece jenom 2 hodiny se musíte na něco dívat. Platím pronájem techniky, platím kameramany, platím zvukaře a není to vůbec levná záležitost, ale přesto chci, aby rozhovory byly zcela zdarma. A nechci nikoho do ničeho nutit. Je zcela na tobě, jestli podpoříš či nepodpoříš můj projekt. A pokud se rozhodneš, že jo, máš několik možností, jak to udělat. Založila jsem sbírku na nákup vlastních kvalitních mikrofonů, kterou najdeš na PayPalu. A nebo můžeš pravidelně přispívat přes Patreon. Tam vždycky budu dávat bonus ke každému rozhovoru. A nebo si můžeš zakoupit tohle tričko. Info a odkazy najdeš v popisku tohoto videa. Podporuj kvalitní content na YouTube.